Stejným profilem vyřešíme i napojení hrany parapetu a špaletového izolantu. Pro vyřešení detailů pružného napojení rámu okna nebo dveří na špaletový izolant a omítku použijeme speciální začišťovací profil. Profil je opatřen odlamovací lamelou sloužící pro připevnění ochranné fólie. Lišta po montáži vytvoří estetické a funkční napojení. Profil nejdříve upravíme na požadovanou délku podle rozměrů otvoru. Část odlamovací lamely odstraníme pro snazší montáž v místě rohů. Odlepíme okraj ochranné pásky a profil postupně nalepíme na rám okna nebo dveří tak, že odstraňujeme ochrannou pásku z celé délky lišty. Místo nalepení profilu je dáno tloušťkou špaletového izolantu. Pokud bude strana otvoru vytvořena ze dvou kusů profilu, je nutné, aby byl spoj síťoviny profilu převázán pruhem síťoviny alespoň o 100 mm. Zabráníme tak vzniku případných trhlin. Po nalepení profilů po obvodu otvoru buď ihned strhneme pásku z odlamovací lamely a nalepíme ochrannou fólii na výplň otvoru, nebo ji nalepíme až po nalepení špaletového izolantu. Chráníme tak okno či dveře před poškozením a znečištěním během montáže systému. Po nalepení fólie utěsníme montážní výřezy pro uložení parapetu a nalepíme izolant po celém obvodu špalety a nadpraží. Do vnitřního rohu otvoru vložíme výstuhu vystřiženou ze síťoviny. Pro vystužení hrany nadpraží použijeme speciální nadpražní profil opatřený síťovinou a okapničkou, která zajistí odvod vody ze systému. Profil osadíme do lepidla společně se síťovinou začišťovacího profilu. Takto máme zabezpečeno překrytí síťoviny v místě nadpraží otvoru. Pro vystužení ostatních hran otvorů použijeme rohové profily v kombinaci PVC síťovina nebo hliník síťovina. Profily jsou dodávány se síťovinou s různými přesahy, vhodnými pro různé hloubky špalet. Při upevňování rohových profilů postupujeme stejně jako u nadpražního profilu.
Vnější rohy otvorů zpevníme vložením pruhu síťoviny o rozměrech alespoň 200 x 300 mm. Síťovina je přilepena diagonálně těsně do rohu otvoru. Zabráníme tak vzniku trhlin v těchto místech. Stejné rohové profily jako pro vystužení rohů otvorů použijeme i pro vystužení všech nároží budovy. Samotný zateplovací systém není nutné dilatovat. Nacházejí-li se však v podkladu konstrukční dilatace, je nutné je ctít i v zateplovacím systému. Dilataci doporučujeme použít například i v místech napojení garáže k objektu domu a podobně. Vnější zateplovací systémy Cemixtherm. Kotvení izolantu do podkladu provádíme za pomoci talířových zatloukacích hamoždinek s talířovou hlavou. Hamoždinky s plastovým trnem jsou určeny pro kotvení izolačních desek z polystyrénu. Hamoždinky s kovovým trnem jsou určeny zejména pro kotvení izolačních desek z minerální vlny. Oba typy hamoždinek se dodávají ve variantách pro kotvení do plných či dutinových stavebních materiálů. Speciálním typem hamoždinek jsou hamoždinky šroubovací, které jsou také dodávány v několika provedeních v závislosti na stavebním materiálu, do kterého systém kotvíme. Podle tloušťky izolantu zvolíme i příslušnou délku hamoždinek, které jsou za tímto účelem barevně rozlišeny. Jako doplňkový materiál jsou dodávány speciální talíře, které zvětšují plochu talíře hamoždinky při kotvení do minerální vlny. Zateplovací systém je možné ukotvit také do dřevotřískových desek či trapézového plechu. K tomu slouží kombinace samovrtných šroubů a držáků izolace. V případě únosného a soudržného podkladu je možné systém pouze nalepit a kotvení neprovádět. V ostatních případech provádíme kotvení, kdy spotřeba hamoždinek činí 4 až 6 kusů na metr čtvereční. Na nárožích budovy se pak počet hamoždinek zvyšuje. Přesné umístění hamoždinek je dáno kotevním plánem a předpisem výrobce. Před kotvením systému je nutné dodržet technologickou přestávku alespoň 48 hodin, potřebnou pro vytvrdnutí lepidla. Vnější zateplovací systémy Cemixtherm. Povrch izolačních desek zbrousíme a odstraníme tak případné drobné nerovnosti. Vrtákem pak vyvrtáme otvory pro vložení talířových hamoždinek. Velikost vrtáku zvolíme podle průměru a délky hamoždinek. Vyvrtaný otvor musí být o 10 mm hlubší, než je kotevní délka hamoždinek. Hamoždinky vkládáme do spojů jednotlivých desek, takzvané T-spoje, a do středu každé desky. Hamoždinku zatlučeme tak, aby hlava hamoždinky lícovala s povrchem izolantu. U šroubovacích hamoždinek trn zašroubujeme. Nerovnosti vzniklé při kotvení zarovnáme stěrkovací hmotou a zahladíme je. Franta je opět na scéně a má ukrutnou sílu. Čím hlouběji hamoždinku zarazí, tím lépe. Takto Franto skutečně ne. Vnější zateplovací systémy Cemixtherm. Pro provedení výstužné vrstvy použijeme sklovláknitou síťovinu. Síťovina má protialkalickou úpravu a slouží ke zpevnění povrchových vrstev systému. Síťovina musí být určena pro aplikaci v zateplovacích systémech. Pro tyto účely používáme síťoviny s označením R117, R120 a nejčastěji R131. Pro připevnění sklovláknité síťoviny na izolant naneseme nejprve zubovou stěrkou rovnoměrnou vrstvu stěrkovací hmoty. Jednotlivé pásy